Pojďme se podívat na to, jak si i vy doma můžete postavit krásnou balonkovou výzdobu neboli věž. Součástí balení je takováto konstrukce, do které můžete dát vodu nebo písek, abyste zatížili vlastně tu spodní část. Já jsem to teda bohužel na videu neudělala, protože jsem to chtěla jen ukázat a pak ke konci je vidět, že je to vratké, ale když to máte zatížené tak, jak se má, tak opravdu to držet bude i venku. A základem na tuto věž jsou 4 balónky, takže vždycky svážete 2 a 2 k sobě a ty 2 propletete. Potom dáte na konstrukci a takhle budete postupovat vlastně celou tu dobu. Vždycky je potřeba to obtočit kolem té konstrukce, takže jak vidíte, ten balónek tam vždycky protočím, aby to na té konstrukci drželo. A na tu konstrukci se vejde vlastně 7x4 balónků a můžete je různě se skládávat, jak chcete barevně. Můžou jít do spirály, nebo můžete mít vlastně třeba tady v té zlaté jakoby spodní patro, nebo na střídačku. Je to úplně, jak vlastně chcete si to udělat podle sebe. Součástí balení jsou i samolepky, nebo takové samolepky na balónky, kde si můžete ještě vlastně navrch buď přidělat, co mám na nabídce, nějaký foliový balónek, tematický, a nebo klasický je takovýhle barevný. Záleží, jak budete chtít to sami ukončit. A to je vše. Zdraví vás Jana ze Šťastného balónku.